Cool, Marley vždycky přijde a spasí všechny reakční kanály, to je prostě top G. Marley nás opět přišel zachránit. Tak už to pust, dokud se každej povinně nenapije, dokud neuvidím v chatu sipin od každého jednoho chatera, tak nemůžeme pokračovat. Musím uvidět každého jednoho z vás, jak se napije. Onem, navíde se. Onem, že navíde se. To nebyla otázka. Okamžitě se napíte. Kérem se podívat na Marleyho. Jak správně trápit zvířata? Cože? Marley jde ublížit zvířeti? Určitě ne. Cenzurovanou verzi tohoto videa najdete na serveru stream.cz. Odkaz máte v popisku videa. Ó, ten je krásnej. To je to krásnej pejšek. Ty vole, ti lidi jsou fakt hovada. Tady nikomu zavazet nebude. Ono prostě odklidí z lesa do lesa. Holy, kéž by každý dělal takové změny pro lidstvo. Podle mě by Marley bez kontextu tady tohle intro měl dát na Facebook a jenom čekat na komentářovou diskuzi. Upozornění. Toto video je nadsázka a upozorňuje na problematiku týrání zvířat. Pokud si ale tak trochu jinačí a video nepochopíš, myslí o prdele. Kdyby měl někdo strach, že tento pes se má nějak špatně, tak standardní situace v naší domácnosti vypadá nějak takto. Dolů, běž dolů. No, běž dolů. No ne, ten pes. Ty prasetřiny nekoupané. Všecky vás... Ok, to jestli jediný člověk napíše, že to jsem doslova já, tak máte permaban. A nikdy nedostane to... Zdraví moravské šupin u videa. Já se sprchu každý den aktuálně. Holy, já teďka tak voním. O můj bože. Kámo, já kdybych byl žena, já bych sám se sebou měl okamžitě sex. Já s takovou family friendly tématikou a názvem... Kde si řekneme, jak se chovat ke zvířatům tak, aby o nás po našem nevyhnutelném vyhynutí mluvili následující druhy nějak takto. Nejenom, že ti koupí na stýry, oni se ještě vyvraždili navzájem. Vím, že na poměry youtuberů si vybírám... Ne, kámo, ne. Attack shorts, DDS, kámo. Attack shorts, ne. Okej, moment, já se musím podívat. Okej, chat, pro ty, co nevíte, abyste měli kontext. To je prostě gold mine. Nejlepší content na českým YouTube. Ty vole. Vybírám témata asi stejně hodně jako organizátoři youtuberingu youtubery, kteří si zvou čtyřikrát oživovaný youtuberský mrtvoli. Bruh. Jinak řečeno si jdem říct, jak se chovat ke zvířatům tak, aby si i mimozemšťani říkali toto. A to je jeden z důvodů, proč ty dementy nikdy nenaštívíme. Lidské mozek je prostě divná věc. Je to jediný orgán, který dokáže studovat sám se. Oni tam o tobě mluvili? Kde kdo o mě mluvil? Nebo si dokonce sám ze sebe dělat prdel, ale zároveň si pod sebou dokáže řezat halu s tím, že si zničí svoje přirozené prostředí a vše okolo něj, včetně ostatních tvorů. Proto si pojďme říct něco o lidech, kteří tě nasadou víc jak hodina hraní Geometry Dash. Já jsem Geometry Dash nikdy nehrál, ale vždycky jsem ve třídě měl nějakého spolužáka, co na tom byl závislý a byl největší. Vždycky sledovat. Každopádně začneme od nejmenšího zla, abychom si zvedali tlak pomalu a necítili se hned ze začátku jak tento Polák v Kanadě. Protože jak řekl Mark Twain, čím víc toho vím o lidech, tím mám radši svýho psa. Pokud teda zrovna nezesere celou chodbu a člověk to nemusí uklízet. Budu doufat, že toto video bude pro diváky víc mindblowing, než pro některý z nás tento song. Pokud jste tento mým nepochopili, buďte rádi. Radikální aktivisti. No co je, ty vole, proč jsi takhle rudý a nervózní? Už jsem nikomu neřekl 8 minut, že jsem vegan. Možná si říkáte, jak můžou aktivisti, kterým záleží na zvířatech, zvířatům škodit? Je to úplně jednoduchý. Pokud se budete chovat takto... Poprosím páreček v rohlíku s kečupem. Děkuju. Pusti mě od trvý rohlí! Umírám se tady! Nebo možná stačí jenom takto. Asi je baví prodlužovat to utrpení těch zvířat, no. Tak se běžný člověk, který má být paradoxně těmato lidma přesvědčen, aby změnil přístup, zachová nějak takto. Ty vole, že bychom jezel maso? Maso je vražda!
stovku. Jo, jo, to je prostě úplně to samý. Když prostě se někoho zeptáš v normální konverzaci, úplně v běžné konverzaci, jestli je vegan a on ti na to odpoví, tak to je prostě úplně v klidu. To stejný jako když ti řekne o něm doslova cokoliv dalším. Ale prostě lidi, co jen tak přijdou a hnedka první věc, že víš, já jsem vegan? Víš, já jsem, já? No, já jsem vegan. A pokud jíš maso, jsi špína. Jsou doslova to stejný jako lidi, co přijdou a řeknou ti, hele, já jsem docela bohatý, víš, pokud nevíš, tak já mám skvělou práci a vydělávám hrozně moc peněz, tak to je doslova prostě to stejný a myslím, podle mě to jako reálně v lidech vyvolá úplně tu stejnou emoci, jako tady tohleto flexování, že místo toho, aby to bylo něčemu prospěšný, tak to ty lidi o to víc nas... A potom díky těmhle aktivistům lidi, co by i normálně třeba zvažovali, že nevím, třeba budou vegani, nebo dobře, to by asi nezvažovali, ale prostě co žijou normální život, tak díky těmhle idiotům začnou jíst maso ještě dvakrát tolik prostě. To máš to stejné, jako když vidíš ty aktivisty, co prostě vysedávají někde na silnici, proto aby se zachránilo globální oteplování. To prostě, když ty lidi vidíš, tak máš hnedka chuť vzít petku a hodit ji někam do lesa. A jebane, jsem takový magoregoní. Takovým lidem nedělá problém ani zajít do extrému. Kdy třeba francouzští řezníci vyžadovali státní ochranu kvůli častým útokům na ně nebo jejich prodejny. Další extrém jsou lidi, kteří se snaží udělat vegany ze svých dětí nebo zvířat. No, to je prostě... Kámo, ještě když se tím snažíš ovlivnit lidi, co s tím prostě nic nezmůžou, nebo sami jako nemůžou to rozhodnutí vůbec udělat, to je prostě bizár, to ty vole fakt nesnáším lidi, co tohle do těch lidí cpou. To je to stejné, jako když třeba rodiče cpou do svých dětí nějakou víru, i přesto, že ty děcka prostě třeba nechtějí, nebo je to prostě vůbec nezajímá. No. Naučili jsme i lva jíst tofu. I když to tito aktivisti myslí dobře, neuvědomují si, že takovým chováním odpudí většinovou společnost od snahy něco změnit. Ty vole, že bych vzal na tu grilovačku a i tejto tofu? Ty vole, na tofu se vyserne. Vypadám jak ten z náměstí. Lidi se často masem přespávají tak zbytečně, že už je to vyloženě hazard ze zdravím, ale to neznamená, že budete dělat toto. Ty vole, to je strašné. Na to asi nebudu dívat, jako co s tím můžu udělat. Jíš maso? No, tak jako dám si občas, no. No vidíš, kvůli takovým lidem, jako seš ty, kvůli takovým skurveným lidem! Protože když si budete vybíjet zlost na obyčejných lidech, určitě tím nebudete expit do posmrtného života. Je v pořádku chtít pro zvířata lepší podmínky, ale radikálně tlačit na všecky, aby přestali žrat maso a brali to jako paradigma, je naivnější než sliby deváťáků, že se budou stýkat i po základce. Doufáme, že se budeme To vždycky vyjde, to vyjde vždycky, chat. Ale na druhou stranu, já jsem se svou třídou ze základky rok zpátky viděl, okej, okay? Takže jsou výjimky. A se i nadále, a jednou za často zaspomínáme na ty starý dobrý časy. A to už je kurva naivní. Často se taky stává, že lidi se zaobírají totálníma sračkama. Třeba když tento týpek, který je mimochodem zaměstnanec zoo, bránil svýho psa a v rámci sebeobrany dal klokanovi ránu. I když je k polemizování si to bylo nutný, tak lidi byli schopni trávit čas na takovou píčovnou, zatímco u psaní těch komentů hladili svoje psi z těch nejkrutějších množíren. Jinak pokud máte zájem mě podpořit, můj merch najdete na stránce www.. Okej, to bylo smooth, to bylo smooth. Kakokočop.cz nebo v popisku videa. Aktuálně doporučuji zapalovače. Pokrytci. Če, to je sekce o vás. Ale to třeba nechápu, jak někdo může žrat psi, ty vole, hovado jedno. Na první pohled se pokrytci často tváří jako záchranáři zvířat a planety, ale na druhou stranu to dělají jenom pro pózu a zvířata je vůbec nezajímají. Tak já bych vám chtěl hrozně poděkovat, že se nebojíte přispět na nadaci Šťastné tlapky a jde vidět, že i lidem jako vy záleží na němých tvářích. Ty vole, víš, že psi potřebují vodu, tam by kdyby nepil z hajzlu, tak dávno skapal na dehydrataci. Okej, okay, ten Marley s tím hook sound efektem mi prostě nedá pokoj! Proč? Dobré příklady třeba Kylie Jenner, která byla schopná sdílet dojemné příspěvky o úmrtí zvířat při požárech v Austrálii a za pár hodin hodit fotku s pantoflama z norčí kůže. Klasik Jenner, naprosto klasik Jenner. Ty nejsi výstřední. Špiča blbá! Být pokrytcem není nic těžkýho. Stačí hlásat, že se zajímáte o zvířata a přírodu a zároveň se třeba na dovolené v zahraničí projíždět na slonovi, který mu za pár let nepomůže ani kosmodisk, jak bude mít dojebaný záda. Rozdělám balíček a vidím z plastu hmota a myslím si... Ale podle mě v tomhle je strašný problém to, že se o tom prostě jednak dostatečně neučí a že ty lidi o tom nevědějí. Že podle mě strašně moc těch lidí, co v tomhle jsou ti pokrytci, tak to sami jako nevědějí. Ty vole, já jsem určitě jako v takové situaci taky někdy byl, že jsem jako zrovna v tomhle kontextu dělal něco pokryteckýho, bez toho aniž bych se to uvědomil. Takže to je podle mě
hodně taky v tom, že dost lidí to neví na prostě denní bázi. Tohle to mě má pomoct. Nebo si třeba zajít do delfinária, kde se delfíni cítí permanentně hůř, než ty, když stojíš 2 hodiny v předspané veřejné hromadné dopravě. Nejhorší na tom je, že delfíni jsou tak chytrý zvířata, že jsou chytřejší než někteří jedinci, co se s nima koupou. A to si možná fakt nedělám prdel. Někteří si dokonce sáhli na život, protože nechtěli být v zajetí. A nebo si prostě uvědomili, že život nemá žádné hlubší smysl. Ten důmr tam je. Je k tomu naprosto adekvátní. Delfíni samozřejmě nejsou jediný zvířata, který často překonají naše skilly. Proto existuje pojem nelidské bytosti. Nicméně u některých druhů už jde na první pohled poznat, že je pro ně zajetí nepřirozené. Třeba kosatky ve volné přírodě mají tloutě vstřímenou jak typo ránu. Zatím... Kámo, to jsem zrovna dneska na Instagramu viděl něco extrémně trefného, když jsem si po dlouhé době říkal, ty vole, mě něco Instagram opět naučil. Insane. Ne, to už to tam, GG, už to tam není, už to nenajdu. Co to bylo? Tam bylo něco na styl, že lidi často sympatizujou s pesimismem, protože je nejvíc reálnej, a optimismu dají výsměch, protože je naivní nebo něco takového. A bylo k tomu napsaný, že potom lidi nemají mít prostě deprese, že jo. Ale že jak to bylo přesně, ok, já jsem pro ně zkomolil a nebylo to tak, ale něco na ten styl. Tím, co v zajetí mají ploutve v povislu, jak ty ve studené vodě. Jistý je, že pro takto extrémně komplikované a inteligentní tvory není zajetí jednoduše přirozený. Některý zvířata prostě nejsou uspůsobeny na to, aby nám dělali šašky. Jo, ale kámo, ty cirkusy jsou v tomhle jako snad největší problém, si upřímně myslím. Padně největší demenca historie byla, když na začátku minulého století slonice zabila jednoho týpka a oni ju za trest popravili. Poprava se samozřejmě na poprvé nepovedla, protože slonice zbořila šibenicu. USA people. Každopádně, jestli nás někdy naštíví mimozemské život, mám pro ně vzkaz. Všichni jsme nebyli takový kokti. Abych to vysvětlil, sloni mají tak komplikovanou osobnost, že jim někdy jednoduše jebne. Pokud ti vyhovuje být pokrytec, pokračuj v tomto chování. Udělej si fotku v Praze ze Sovo, která místo toho, aby byla v přírodě, kde už ho prakticky neuvidíme. Je v centru Prahy a dělá šaška nějakým random vstřímeným opicím. Jediná správná žádost o fotku ze Sovo je tato. Dobrý, máte zájem fotečku? Jo. No tak já vám nachystám sobičku. Jakou sovičku? Já se chci vyfotit s tebou, ty kokota, takovýho kokota nepotkám každý den. Další dobrý způsob, jak být pokrytec, je jít do cirkusu, kde jsou zvířata nuceny ke kouskům těma nejhoršíma způsobama. No, a rozhodně to není bizarno. Jenom ty. Majitele cirkusu se odvolávají na to, že mít zvířata v cirkuse je prostě tradice. Kdysi byla tradice. Hele, dřív byla tradice ukamenovat ženy, když měl někdo jako pochybnost a myslel si, že to je čarodejnice. Tak to byla taky tradice, že jo. Teď mít v cirkuse hají zvláštní lidi a jsou tam snad doteď. S tímto přístupem bychom rovnou mohli dávat do cirkusu lidi se silným moravským přízvukem. Tož vem už tého čagana, nebo si na tebe budu muset dát baňu, ty vole. Tak udělíš tím, že ti vyletí sopel z nosu, ty pazůre. Špica humor. Stát se pokrytcem je ale ještě jednodušší. Stačí všude říkat. No a mám třeba hrozně kladný vztah ke zvířatům. A pak sdílet takový videa, který jsou v podstatě týraní zvířat, protože způsob, jakým je to učí, opět rozhodně není ty. Prostě debil. Prostě je třeba člověk, který si pořídí zvíře, aniž by si dopředu promyslel, jestli... Ano, lidi, co si koupí zvíře, prostě naprosto spontánně, bez jakýhokoliv důvodu, jenom protože si řeknou, já chci pejska, tak si koupí pejska a dosáhne nic o tom nezjistí. Ty je schopný nebo ochotný se o něho starat. Ty vole, byl ten pes vůbec někdy odvázaný? Jo, asi hodinu, když jsme ho dovezli. Kámo, teď má tak 10 let. Ček, víš co, aspoň můžu sbírat hovnen v okruhu 3 metrů. Může jít o tento mím. Nezůstal tady náhodou ten emote? Nezůstal. Máře, kteří se chovají takto. Zdravím, pane. Jsem tady kvůli těm vašim krávám, co se topí ve vlastních výkalech. Vidíš, oni ještě žijou. Chovatele domácích mazličků, kteří si o zvířatech nic nezjistí. Ty vole, co to tam mají ti štíři? Řetkvičku. Kurva, viděl jsi někdy štíra, že bydl řetkvičku. A jo, to vysvětlí, proč mi 3 zdechli. GG, minus štír. Če, poprosím jedno GG pro každého jedno štíra. Jenom o rodiče, kteří si neuvědomou, že zvíře není hračka pro dítě. A zvíře se musí cítit nějak takto. Občas sice zafunguje karma, ale většinou na to doplatí jenom to zvíře. Prostě debilé si kupují aj psy, který nedokážou vycvičit. A proto se často stává toto. Nebojte se, kožíšek je hodný.
Já si, neboj se, to je náš hafík, ho nekouše mezi tím hafí. Psi nemají univerzální povahy jak většina zvířat a proto je potřeba se rozhodovat, jestli je pro tebe daná rasa vhodná. Já nevím, když si pořídíte třeba border collie a máte ji na bytě, tak ji buď kupte toto kolečko, nebo se na to rovnou vyserte a kupte si tuto parodiu na psa, protože border collie jsou... Ne, asi, kámo, doslova, líp bych to nepopsal. To kolečko, kámo, nebo se na to rovnou vyserte a kup... Kámo, sorry, ale tohle prostě čet, já se omlouvám všem, co, ale tohle není pes, kámo, to je parodie na psa. To je prostě, to je dedes, to je goofy pes, to je goofy pes. Kupte si tuto parodiu na psa, protože border collie jsou ovčáři. Kámo, ale mě jednou ten pes hrozně nasral, tady ta malá krysa, si pamatuju, když mi bylo tak 12 let, já jsem procházel vesnicí. Úplně jsem užíval si, měl jsem krásný den a kámo, on najednou na mě úplně vyjel ten pes a já jsem to nečekal a já jsem se reálně s tou malem posral, mě tak vyděsil, ta malá zasraná krysa, ty vole. Jsem si to měl hnedka zrujnovaný den, jak jsem celekl. Ač ti psi zvyklí na pohyb a rozhodně jim nepomůže práce z home officeu. Neznalost u lidí, ale... Okej, Marley. Goofy pes jakože... Hey, yo. Extrémně častá. Na Instagramu jsem se třeba ptal, jestli lidi ví, že pes ne... No, ale jako takhle, podle mě v tomhle je to asi jako jakýkoliv zásadní rozhodnutí v životě. Prostě když něco fakt hrozně moc chceš, to je to stejný, jako když se někdo řekne, že chce mít děti. Tak podle mě úplně stejně bys měl přistupovat k tomu, jestli chceš psa. Jako upřímně si myslím, že jestli něco takového chceš, tak jednak bys o tom prvně měl všechno zjistit. Fakt všechno zjistit, nechat to proležet hlavou, počkat třeba půl roku a jestli za půl roku se pořád ohledně toho budeš cítit stejně, tak až potom reálně zvažovat, jestli to prostě uděláš. Nesmí avokádo a dopadlo to takto. Avokádo je ještě ta lepší rostlina. Lidi jsou schopni dát psovi ajma. No prostě rostlinu, kterou vystihuje tento song. Kámen, nůžky, papír, teď! Což je pro psa toxický víc než tvoje ex. Jednou se dokonce aj stalo, že někdo zdrogoval šimpanza, které chytl horší bad trip než tvůj kamoš, které se poprvé přehulil. Nicméně kvůli prostě debil bych zavedl nějaký testy, který by dokázali, že jste uspůsobili k chovu zvířat. Lidi jsou ale tak blbí. Že by tam museli být i takhle extrémně primitivní otázky. Co se stane, když necháte morče v bytě v zimě bez topení? Co se stane, když v zimě vypustíte domácího králíka do přírody? Já jsem uměla dělat, když nemám zahradu. To se kurva identifikoval jako zajíc? Každopádně prostě to může myslet aj. Co se stane, když dáte z jedné z nejmín své právných a nejhloupějších osob v Česku pár stovek tisíc followerů na TikTok? Počkej. Dobře, zatímco zvíře ti omylem vezme život. Třeba oni dali návštěvníci farmy tomuto poníkovi akát, který je pro poníky prudce jedovatý a poník odešel do lepšího světa. A keďže malé koníky lůby bok. Proto když někde uvidíte tento nápis, věřte mi, že tam není kvůli majitelové žádlivosti. Každopádně ještě než budeme pokračovat, rád bych vám připomenul, abyste dali odběr, protože YouTube si poslední dobou líbuje v rušení odběrů. Ignoranti. No jasně, už je z něho taky aktivista. Kvůli přesně těmhle typům já si nemůžu jít koupit svůj novej norkovej kožišek do p***i. Ignoranti jsou obří skupina lidí. Možná třeba o myslivce, které dává do lesa zakázaný jedy, jako například karbofuran, které kromě toho, že usmrtí škůdca, logicky usmrtí aj zvířata, kteří se škůdcama živí. Ale tak myslivcům jebe docela často. Hej, stop! Sěž. My má rozumět ne, vole, jsem v Americe, ať mluví anglicky. Proto každý rok umírá ne jeden orel. Jako já vím, že hodně lidí nemá orly rádo, protože se bojí, že odnesou ty jejich štěkající krysy. Ale určitě si kvůli tomu nezaslouží. Kámo, ten Marley v tomhle videu úplně unhinged na ty malý psy. To je normálně. Marley tohle video neudělal, aby upozornil na tématiku, ale aby konečně se větu sdělil, jak moc nenávidí tyhle psy. Umírat bolestech. Pak jsou ignoranti hodně rozšíření v oblasti pořizování zvířat. Když si třeba koupí outloňa, který v případě ohrožení dá ruce nahoru, odlízne si pod paži, kde má jedové žlázy a následně se zakousne do těla protivníka. Vzhledem k tomu, že outloni jsou o zuby následně připraveni, nejsou jedovatí, ale strach projevují úplně stejně. Proto mi věřte, že toto zvíře nechce vypadat roztomile a ani vás nechce odpudit smradem z podpaží. Toto zvíře si chrání život před největším škůdcem planety, Homo sapiens sapiens. Ignoranti jsou i lidi, kteří si pořizují psy z množíren, čímž opravdu nemyslím to, když se doma někomu narodí štěňata. Ten pes nemá papíry? Ne. A ten pes má normálně štěňata? U koho se dřív řešili ty množírny? Sára? Jaká Sára? Od Fetyho? Jo, už vím. No jo. Ty močko.
Ty množko skurvená. Co si to o sobě myslíš vůbec, ty zrůdo, takto nelegálně množit psi? Ty odpade společnosti. Jel by se nevřekl, ty k***te skurvený, pro tebe je speciální místo! Myslím opravdový množiny, kde psi trpí a v některých případech jsou jim dokonce odoperovány hlasivky, aby se chov dal skrýt. Samozřejmě je možné, že psa z množiny ani nepoznáte. Ale můžete se aspoň pokusit původ psa ověřit a nemusíte dělat to, co váš oblíbený rapper Earth, který si koupil psa z množírny, poznal to kvůli jeho zdravotnímu stavu a místo toho, aby to řešil, tak psa vrátil a vyměnil za jinýho. Co ti... To jsem nevěděl ani, vtf, to ti jebené. No, chápete, taková běžná reklamačka, kdy vrátíte psa do 30 dnů bez udání důvodu. Ty pičo, 30 dnů bez udání důvodu si vrací tiskárnu, nebo já nevím, obrazovku, ne psa. Necháme to plavat, prostě bubí není, protože si s tady nerozuměli. Nebudete-li s ním spokojeni, můžete nám ho do 30 dnů vrátit. Další ignoranství je extrémně rychlá jízda, kdy jsou týdny, kdy člověk vidí přejet ježky častěji než svoje kamoše na tohle to video, kde je úplně ten datel, co je totálně v píči s tím Matějem. To je nejlepší video. Kalbě. Zajíc, vole, zas. Je vole, ty byt ve vovku, tak to normálně expíš. Přitom se to dá nádherně ovlivnit takovým trikem. Nejezdíte jak hovada. Já osobně jsem bohužel srazil jednou srnku, ale nebylo to tím, že bych jel rychle, což ani s tou oktávkou nešlo. Ale ta srnka mi tam skočila tak blbě ze šikma, že jsem neměl šanci to dobrzdit. No a když ta srnka ležela v příkopu a já jsem volal na policajty, tak mi řekli: no pane, tak si určitě vystupte a podívejte se, jaké máte škody, nafoťte si je, ať víme, co máte nahlásit na pojišťovnu. Já jsem obratem řekl něco ve smyslu: mě uprdl ten starý vergl, které rozboří aj zeď. Mě zajímá, jak mám pomoct sestrně. Senka nakonec bohužel umřela dřív, než jsem stihl odjet, ale doteď mě fascinuje, jak je zažitý, že všichni řeší jenom škody na autě. Já nemůžu nic mít, ty vole, to auto mám den. Když srazíte zvíře, instantně volejte 158. Hej, 158. A nahlaste to, aby to policajti vyřešili a zvíře nemuselo trpět. Z určitýho pohledu jsou ignoranti a i lidi, kteří žerou maso v podstatě nonstop a nejradši by chodili takto. Neříkám, abyste okamžitě přestali jíst maso a začali žrat kusy stromu jak staří vikingové, ale určitě není v pořádku žrat kusy jenom maso a pořád se jenom vymlouvat. Ty vole, to fakt celý den žereš jenom maso, ale píču. Však té paštice se měl rohlík. Ignorantům je prostě uprdele, že slepica, co jim snese vajíčko, žije v tak malém prostoru, že by ani Čekloud nedokázal obkecat jeho půdorys. Další menší dý. A teďka řeknete, haha, to je sranda. Kámo, to fakt není ironie, to je fakt reální. Tito lidi si představují, že když ušetří na vajíčkách 3 koruny, tak za chvíli budou žít takto. Místo toho ale budou spíš nadále žít nějak takto. Předspaný velkochovy jsou celkově výsledek ignorantů. Počkej, jak to vážně tu šunku zajíráš párkem? Však ten párek má jenom 50% maša po sebe jako příloha. No ale tam je podle mě zase to jako ta neznalost hodně, že stejně jako u toho pokrytectví, tak strašně moc lidí třeba neví ten původ těch vajec, nebo neví třeba jak ho zjistit, že jo. Že kvůli tomu, aby si někteří lidi mohli dávat maso 5x denně. Každý Čech ho ročně sní 79 kilo, dvakrát víc, než je světový průměr. Se zvířata per na metně cítí 100x hůř jak průměrnej student na intru. A věřte mi, že život na intru je dlouhodobě fakt pain. Protože jde šváb? Ale tak po delší době si člověk zvykne. Dal by si zapko? Kvůli této problematice existuje flexitariánství, kdy jíte maso jenom z domácích a menších chovů, kde se většinou nechovají ke zvířatům jak hovada a jsou humánně poráženy. Na rozdíl od velkochovů, to je nejhezčí věc, kterou ze strany člověka zvířata můžou zažít, toto. Vy svině, co tak smrdíte? Pak tu máme lidi, kteří využívají zvířata kvůli prospěchu, třeba testování na zvířatech, který často postrádá logiku, protože na zvířatech testují úplně random věci, já nevím, třeba zubní pastu. Nechápu, co si představuji, že by se stalo, kdyby to neotestovali. Ty vole, ta pasta není testovaná na zvířatech, to ti rozežere držku. Na zvířatech se poslední dobou Ne, asi, kámo, ta zubní pasta. Nebezpečná. Ty vole, to ti reálně ti vypadají všechny zuby potom. To je úplně každá blbost, takže bych se nedivil, kdyby se na zvířatech testoval už třeba i Spotify. Testování na zvířatech ale vypadá o dost víc kruž. Ne, asi, aby tvůj pes ohodnotil, jestli ten song je fakt banger. A rozhodně to není prdel. Takže jakým způsobem to můžete ovlivnit? Prostě si zjistíte, jaký dementi testují na zvířatech a jaký ne. Aktuál máme využívání zvířat ve velkochovech, což už je téma na celý video, protože zatímco na obalech produktů zvířata vypadají nějak takto, ve skutečnosti spíš vypadají nějak takto. Věřte mi, že kráva ve velkochovu je všechno jenom neveselá. Navíc spousta lidí ani netuší, jakým způsobem hospodářský zvířata žijou. Dokazuje to už jenom fakt, že reálně existují lidi, co neví, že čokoládové mléko není z hnědé krávy, jo?
tak si špíč. A představuju si, že každá kráva žije takto. Jatka a velkochovy nejsou jenom otázka vegetariánství nebo veganství. Je tam i otázka enormní spotřeby, kvůli které nedobrovolně zvířata žijou v prostředí horší než bejdoví bezdomovci, jsou jim násilně odebírány mláďata, jsou v permanentním stresu stokrát větším než ty před maturitou. Světovost by získali svět... No, to je naprosto relate. V tak malinkým prostoru, že si člověk říká zlatý lockdown. Probíhá tam kastrace bez anestezie, aby se ušetřilo. A transport zvířat je tisíckrát nepříjemnější než cesta narvaným autobusem do Chorvatska. Zvířata jsou ještě ke všemu nepřirozeně velký, takže třeba rychlo kuřatům by jeden týpek, co skipuje legry, záviděl jejich stehna. Dále je docela zhovadilost fakt, že kohouti bývají instantní usmrcení hned po narození, protože nesnáší ho vajíčka. Přijdou vám tady ti kohouci roztomilí? Za pár vteřin budou rozmixovaní v drtičce. Nebo co říkáte na tady tu pěknou fotku salete? Často se stává, že prasata jsou nesprávně usmrcena a žijou ještě v horké vodě. K tomu všemu jsou vystresovaní třeba i pracovníci, protože práce v této oblasti není ten typ, kdy si pustíte tento song. Ok, tenhle song bych si nepustil ani běžně, to je za trest. Takže já se ptám, nebylo by lepší ušetřit pár korů? Za chvíli budeme muset žrát listí a chlastat dešťovou vodu. Co říct? Lidi. A samozřejmě nesmíme zapomenout na to, že to má extrémně ničivý dopad na planetu, protože jenom grgání krav způsobuje takový škody, že by se tomu nevyrovnalo ani toto auto. Znovu musím zdůraznit, že neříkám, aby se z vás stali vegani, o kterých se bude říkat takový ten cringe joke. Peťo, máš tady večeru. Gárem. Já se jenom snažím říct, abyste se nebáli omezit maso nebo podporovat menší chovy. A už jenom skutečnost, že 97% týraných zvířat jsou týraný zvířata z velkochovu, nám naznačuje, že veselá kráva kurva není veselá. Ať už máš rád krávy v této podobě nebo v této podobě, my normální lidi se shodneme na tom, že jejich utrpení by mělo být minimální, protože kdyby byla realita hra, život na jatkách by byl ta nejtěžší úroveň. Situace, kdy jsou zvířata týraný pro prospěch, jsou ale tuny. Například psí festival v Číně, kde jsou psi kolikrát vaření zaži... What the fuck? Wow. V Minecraftu jsou vaření. V Minecraftu. Uf, ještě že... Ne, pejsek! Pak třeba již zmiňovány fotky se zvířatama, nebo cirkusy se zvířatama, kdyby zvířata mohly mluvit, řekli by nám nejradši toto. Jdi do prdele. No a samozřejmě nemůžeme zapomenout na množírny, kdy se lidi často ani neštítí toho psi skrývat. Víte co, tak já si toho pejska nakonec vezmu. Super, paráda. Ještě než teda pojedem, tak já bych si skočil na záchod. Jasně, šéfíku, není problém tady dolů a doprava. Co tady děláš, kurva, říkal jsem doprava. Jeden z nejhorších případů je, že někdo zuboží psa a pak se tváří jako jeho záchranář. Zdravím všechny, dneska jsme našli opuštěného pejska, kterého tady nechalo nějaké hovado uvázaného v lese. Pejsek je v zuboženém sta... Co jsem říkal kurva tom psovi? Tento ještě není dozrálý. Okamžitě odvez a naložil aspoň na měsíc do sklepa, ty vole. Oh, sorry, okej. Ani byste nevěřili, kolik lidí takovým lidem bezmezně věří. Jo, ale na YouTube je tady tohle hrozně častý problém. Myslím, že Internet Anarchist o tom má hodně dobrý video. A to jsou reálně prostě, to jsou fakt odpadní kanály, to je fakt jako strašný. Jo, tady tohle video, kdyby se na to chtěl někdo podívat, tak se to jmenuje How Restoration Videos Are Faked. Každopádně ještě než přejdem na nejhorší kategorii, chtěl bych vám dát info, že se Stanem, kterým moc děkuju za pomoc s tímto videem, vznikl podcast, kde problematiku týraných zvířat rozebíráme. Prostě pokud tobě dělá radost, že někomu ubližuješ, tak už je asi jedno, jestli je to pes nebo člověk, to by to prostě dá asi úplně to stejné. Takže pokud máš zájem si podcast poslechnout, nalítni na Stanu v kanál, nebo se podívej do popisku. Totální hovada, který týdne zvířata pro zábavu. Tak to máme squash, pak daně, angličtina. Jak zjistili, že to je fake třeba? Já bych se musel znovu podívat na to video. Myslím, že tady u těch konkrétně. To jednak bylo tím, že ti týpci, co vydávali ty videa, tak to dělali prostě jako fakt extrémně pravidelně. Nestane se ti, že najdeš prostě ty vole zanícenou želvu prostě každý den. Jinak tam aj někdo rozebíral, že když je nějaký takový zvíře zanícený jako přirozeně, tak to prostě nevypadá tak, jak to vypadá na tom videu. A musel bych se na to podívat, už se to přesně nepamatoval, už jsem to viděl nějakou dobu zpátky. Na mučení psa. Jednou z nejhorších kategorií jsou lidi, kteří ubližují zvířatům pro zábavu. Ptáte se, co je na těchto lidech špatně? Tito jednodušší lidi se potkali, aby spolu zabili delfiny pro pobavení. Co jsi vůbec dělat v úterý? Ale půjdu do kina, pak na suši a pak budu připravovat o život delfiny. A co ty?
Takových debilních tradic je samozřejmě víc. V Česku máme úplně nádherné tradice. Třeba máme krojované hody, kde se chodí v průvodech, v kroji, tancuje se, baví se. Co máte třeba takhle v Španělsku? My ve Španělsku máme spousta hezkých tradic. Například my chodit na korida a bodat díky do bíka. Ej, nejlepší tradice. Debilní tradice můžou mít ty nejrůznější podoby. Třeba v jedné bulharské vesnici někdo by myslel tuto píčku. Ty vole, ty koláčky mega hituju. Ty vole, co kdybychom vzali psa? Upevnili ho na špagát, pustili ho do řeky a nazvali to tradico. Prý se to dělal, aby se psi zbavili vsteklině. Jako já nechci nic říkat, ale existuje očkování proti vsteklině. Proč je tam další rap? To už jak kdyby sledoval Kerryho videa normálně. Lidi prostě dokážou být extrémně primitivní. Třeba tento týpek si zaplatil 2,5 milionu za to, aby zabil vzácnou kozu. Takový myšlení fakt nepochopí. Co? Ježiš, to je hezký zvířátko. To musím zastřelit. Kromě tradic jsou ale ještě horší případy. Třeba mučení zvířat pro osobní potřebu. Kvůli těmto lidem budeš souhlasit s tímto jediným Hektorovým smysluplným songem. Chci vidět prase, jak ti prostřelí ten tupej mozek. Malý štěně, jak tě veme a mrde tě pozeď. Okej, oficiálně je to Kerry video. Že tito lidi nemají žádný vztah ke zvířatům. A stejní zvířata z nějakého neznámého důvodu vlastní. Třeba tento týpek, který si pořídil zvířata, aby smrdili. Ale tito lidi dokonce často zvířatem vědomě ubližují. To je prostě mindset, který normální člověk nemůže v životě pochopit. Takže ty mi chceš tvrdit, že... Reálně si myslím, že většinou lidi, co tohle dělají, tak mají nějakou poruchu. Že prostě v moment, co takhle ubližou zvířatům, tak by byli úplně stejně schopni ublížit lidem, kdyby na to přišlo. Nebo kdyby na to třeba jim nikdo nepřišel. Že z toho psa mluvil, protože tě v dětství mlátil fotr? No jo. No mě v dětství fotr taky mlátil. Ale doteď jsem si to násilím nějak neventiloval. Víš, co to znamená? Jde o emočně extrémně hloupý a primitivní jedince, kterým zvedne ego, když mají nad něčím bezbraným kontrolu. Zatímco nad svým posraným životem mají kontrolu, asi jako novby nad svýma střevama. Okej, okay, good one. A nebo asi stejně jako novby nad svým daňovým přiznáním. Kdyby se takový člověk postavil někomu, kdo bezbraný není, většinou by to hodně rychle dopadlo takto. A lidi jako já by neskončili u KOčka. Jenom v Česku bylo zmedializováno spoustu takových klaunů. Například Jakub L. z Prachatic, který zmazal svoje štěně, který se mimochodem jmenoval Mádli, protože mu byly lopití. Nebo Ladislav K., který ubil svého psa, protože štěkal. To mám mňoukat nebo co do prdele. U takových lidí bych jednoduše neměl soucit, a i kdybych věřil v nejhlubší odpuštění. Takže vy mě chcete říct, že jste toho chlapa zbil, protože jste ho viděl jak kope do psa? Opiči. Nicméně, aby se skrz zvířatům choval jak totální hovado, musíš být zakomplexovaný klaun, který absolutně neumí pracovat s emoční. Proč jsem dal Marlemou fotku? Inteligencí. Většinou se jedná o tento typ lidí. 15 lidí ti řekne, že ti smrdí z huby. Co uděláš? Za A. Vyčistíš si zuby? Za B. Řekneš všem, že jsou deme... B. Pík jejich života je, že mučili psa. Představte si, že jdete po ulici a lidi říkají: ty vole, to je ten co toho psa? Proč mít dobrou pověst a být oblíbený, když můžeš být totální loser, kterého se lidi budou štítit? Já už zvířata netýrám. Ruku na to. Ach, ty vole, kurvy. Proč mít normální přezdívku, když ti lidi můžou říkat: no ten co týral toho psa? Nejhorší na tom je ale skutečnost, že to jsou někdy i lidi, do kterých byste to neřekli. Třeba tento Australan, který byl známý a oblíbený zoolog a vystupoval v hodně dokumentech, se natáčel u toho, jak tím nejsurovějším způsobem bral živočištěňatům. Další problém u těchto případů bývají nepřiměřeně malý tresty. Třeba tento již zmiňovaný klamuc Chomutova dostal za umlácení psa jenom podmínku. Já nevím, mě prostě... Jak jako jenom podmínku? A teď si vem, prostě týpek, co pěstuje někde na zahradě marihuanu. Tak, ty si jdeš, kamaráde, sednout na 15 let, minimálně. Mezi tím týpek doslova umlátí psa. Tak ty vole, tak mu dáme tu podmínku, no, aby se neřeklo, dáme mu podmínku, bude dobrý. Přijde, že ti soudci se často rozhodou nějak takto. Tak co, dáme podmínku nebo podmínku? Já bych dal podmínku. Tak dáme podmínku. Přitom je prokázaný, že lidi, co ublíží... Ne, kámo, doslova, to vypadá takhle. Někdo doslova řeší u soudu týpka, který zabil psy. 15 let.
Podmínka, nic. A jedou. Tak, co to bude dneska? Vypadá to na nic nebo podmínku. Tak, boom, je to podmínka. Řešeno. Jdeme domů pro dnešek. Zvířatům často ublíží a i lidem. To je, kdybyste řekli, vím, že jako mučil a zabil psi, ale že zabil člověka, to bych do něho neřekl, byl takový hodný. Dokazuje to už zmiňovaný Jakub L. z Prachatic, který nejdřív týpa psa a pak týpa svou přítelkyni. A věřte mi, že nešlo jenom o to, že by zakazoval výměnu manželek. Ani divoký zvířata se nevyhnou takovým lidem. Například v Británii dali studenti pro pobavení ježka do mikrovlnky. To je trochu podobný jako kočka v... Nedivte se, že až budu mít pohřeb, budete hrát tento song. No a pak tu máme samozřejmě hospodářský zvířata, kde je toho tolik, že by to bylo na samostatný video. Takže jestli existuje karma, budem v těch kocích jednou zavření my. Je pomoci. Pomáhat můžete hodně způsobama. Můžete nahlásit i zvířat, když si ho okolí všimnete. Můžete zlepšit přístup k vašim zvířatům. Můžete přestat finančně podporovat týrání zvířat pro zábavu. Můžete dokonce omezit maso, ale pokud chcete pomoct hned, teď máte možnost. Toto video bylo vytvořeno ve spolupráci s Obrazem, což je nezisková organizace na ochranu zvířat, která má aktuálně kampaň na podporu lepších podmínek pro rychlokuřata. Proto pokud chceš pomoct teď, zajdi si do popisku, klikni na tento link a vyplň údaje. Pokud bude No nahlásit to můžeš, jak to dopadlo s Adélou. No když u Adéle nahlásila to týrání zvířat, tak na co ona se tam vymluvila? Tam byl problém, že tehdy, když ji někdo nahlásil, tak tam ještě nebyl ten křeček v tom bytě, nebo teda to morče. Ještě nebylo jako někde osamotě v tom bytě nebo něco. Ale je to pravda, no jako lidi to nahlásili a i tak se hovno stalo. Dostatek podpisů, zvířatům to může hodně zlepšit. Řekli, že se o ty zvířata stará hezky. No, se chovala extrémně hezky. No. Život. Každopádně ty zvířat je obří téma jak prase. Proto mi pro další díl pište věci, co serou vás. Moli, už tady jsme. Moli. Vždyť jsem si. Vždyť se to je vážná věc, no. Tam je nějaký cyklista, tak na rychle. No tak ho sraz. Má, co je vraž... To není protest, to je jenom jako... Ty víš takový právě, nebude takový ten tluž huba prostě vyjebanej, dobře. Jako když tam proběhne ta Molly, tak to by asi easter egg, no. Tam je takový speciální. Není to, že u Adély to nahlašovalo až moc lidí a pak to nebrali vážně? To nevím, no, jako ty vole, vážně by to měli brát i tak. Typický střih, takže není to tak trapný, jak to by... Chápeš, že by k tomu i tak měli přistupovat, jako by to prostě byl náhodný člověk. Padá teď. Teď mě mnou přijel nějaký divný pocit. Ty množko na co si to o sobě vůbec do ale myslíš takhle nelegálně množit psi, je to normální, ty odpady společnosti, měl bys hořet v pekle! Ty vole, to je to ten, co mu či... To ten. To ten, to je ten totem. To je, hej, to je henten. Ty prase třiny nekoupané. Ona mi ještě drvá do břicha lechtala mě, ty vole, ještě. Maso je vrá, stop kuřecí ge, ty ge, stop kuřecí ge, ty ge. Dobrý. Kvůli takovým pokrycům, jako seš ty, kvůli takovým pokrycům, kruz, kurvím, právě trpěl. Kurva, já jak řuvu, tak se mi zvedá. Kufr. Ty vole, že ten co čo toho psa, vole. Dvakrát, vole. To bylo to celá real, vole. No, pěš. Taká voda asi, to je klasická česká konverzace, vole. Ty vole, to je fakt strašný, vole. Jakoby, vole, je to pravda, ty vole. Běž tu. No ne, ten pes, ty běž dolů. Kurva, já se nechci smát. Nežer nudle, kur. Je maso. No ne, ten pes, ty prase třiny nekoupané. Popiči. Tak utíliš čím, že ti vyletí sopel z nosa. Sorry. Kde máš port? Nový emotikon Marley Ever. Cože? Akorát by to bylo reverse. Sněši čiláku. Tak a to je pro dneš... Otázník jako tak, koukej. To se směšný čiláku. Tak a to je pro dnešní kontroverzní video všecko. A asi se vám loučím. Zdar. Dej odběr, nemusím házet lano. Ne asi, dejte odběr, nemusím házet lano.
Prosím, nejde o odběr. Hele, docela nice video. Velmi nice. Ne docela nice. Bylo epické video. Holy shit, kamo. Marley je takovej chat. On má úplně v jestli tohle nasere bomery na Facebooku. Moje to úplně jedno. Moje úplně jedno, jestli tím někdo bude pohoršený, protože se v tom videu uvidí. On to i tak natočí a jde šířit problém tady tohle témata. Holy, absolutně skvělý video. Banger, banger, banger. Fakt dobrý video. Ale zase Marley video po 2 měsících, ale fakt jako stálo za to. Hele, já jsem docela bohatý, víš? Pokud nevíš, tak já mám skvělou práci a vydělávám hrozně moc peněz. Hele, kámo, zase vytržený z kontextu.